Ahoj, mám se krásně. Jsi na té dvojice terapeutka metody Růž. A Leni, jak ses k tomu dostala? No, já jsem si metodě Růž dostala, když jsem byla na úplném dnu. Aha. To znamená, odešel ode mě manžel, zůstala jsem s třema dětmi sama, které postupně vylítly z hnízda. A já jsem se ocitla vlastně ve velkém baráku sama. Což pro mě bylo úplně neuvěřitelné, protože celý život jsem byla ve velké rodině, pohybovala jsem se mezi dětma a podobně a najednou jsem vlastně zůstala sama. Takže jednoho dne se mi dostalo do ruky, nebo objevila jsem na internetu metoda Růž, poznámku, tak jsem o tom i promluvila s dětmi a dokonce od dětí jsem dostala jako dárek na první R1 příspěvek, že jako bude pro ně fajn, když je jejich maminka, která byla vždycky veselá a teď je úplně na dně a smutná a protivná a ne, tak, aby se zvedla. Takže to bylo skvělý. Moc krásný. No. Takže teď jsi teda terapeutka a co se ti změnilo teda, Leni? To, že jsi byla smutná, nepříjemná, je to nějak jinak teďka? No určitě, protože já jsem předtím měla opravdu takový ten dojem, že ztrácím ty děti, protože rozhodně nechtěli být s nepříjemnou mamkou a když za ní přišli na návštěvu, tak určitě je nechtěli vidět ubrečenou a podobně. Tak tohle se hodně změnilo, takže už jsme zase takový jako na pohodu. Vlastně hned po R1 se hodně změnilo, kdy dokonce můj nejmladší syn přišel a říká, mami, teď je s tebou i konečně řeč. Ale jako, tak to bylo taky asi největší ocenění, jo, že jako už se dám poslouchat. A ty sama sebe jsi taky třeba začala mít radši nebo něco podobného? No určitě, i když jako to byl daleko větší problém, mít sám sebe rád a hlavně dát si hranice, za které už nepůjdu. Jo, protože nenechat se využívat, nenechat se citově vydírat a vlastně nedotovat ostatní lidi a být, je to pak na úkor vlastního já. Takže vzít svůj vlastní život do svých rukou a žít šťastně. Nádhera. Mezitím se mi narodili i vnoučata nějaká, takže se to celé dalo dokupy a obrátilo se to zase k dobrému. Výborně. A teď jsi dokonce terapeutka. Proč jsi tak rozhodla? No já ještě pracuji s dětmi, které vyžadují zvláštní péči a říkala jsem si, že když to funguje takhle úžasně u dospělého, takže by bylo perfektní, kdyby to fungovalo i u malých dětí nebo u menších dětí, protože samozřejmě těch negací za ten jejich kratší život mají mnohem méně. A že když by si ty negace, které jim znepřímňují život, přijmuly, tak jako budou skvělí a třeba vůbec ten problém mít nebudou. A potažmo pak i rodiče, a jako, že by to bylo skvělý. Takže doporučuješ metodu Růž? Určitě. Určitě člověk dostane úplně jiný náboj do života a doporučila bych to každému. Tak jo, děkuji moc. Užívej si své výsledky a ať se ti daří. Taky, děkuji. Jsi krásný.